Já se jmenuji Pavel Kahoun a moje přednáška se jmenuje Polka do Dexy, MEV, ochrana, efektivita a nové trendy v tradingu. Tak abych se představil ještě, co dělám. Jsem součástí Polkadoters, jsme zakladatelé komunity Polkadot v Česku a na Slovensku, ambasadoři Polkadotu a parachainu, které jsou na Polkadotu, jako Akala a Star a tak dále. Píšeme vlastní články v angličtině i v češtině, děláme rozhovory s různými účastníky ekosystému Polkadot, Twitter Spaces na Twitteru a organizujeme různé konference, meetupy, takže jsme aktivní v komunitě. A ještě naše jakoby, hlavní činnost je, že validujeme na Polkadotu, Kusamě a jejich parachainech, takže... Tak, o čem to dneska bude? Jenom ve stručnosti vemu rozdíl centralizovaných a decentralizovaných burz, potom se podívám na nějaké problémy decentralizovaných burz v dnešní době, potom stručně představím, co je Polkadot, jeho architekturu a řekneme si něco o výhodách decentralizovaných burz právě na Polkadotu a Kusamě a potom se podíváme na nějaké konkrétní příklady. Kdybyste měli otázky, lepší je zeptat na konci, ale když to bude něco k tématu rychlého, tak klidně během. Tak k těm centralizovaným burzám, jenom ve stručnosti, poznává někdo tady toho pána? Je někdo v místnosti, kdo by věděl, kdo to je? Mark Karples z MTGOXu. V roce 2014 byla ta burza hacknutá, přišli tam uživatelé o 850 tisíc bitcoinů. Pozná někdo tady toho sympatického kudrnáče? Sam Bankman-Fried, burza FTX, známe asi z loňska, 8 miliard dolarů uživatelských ztraceno. Takže to by jenom k centralizovaným burzám, na ty asi je lepší dávat si pozor, nebo použít je třeba jenom jako vstupní a výstupní on-rampu, ale víceméně ty peníze, které, nebo ty prostředky, ty krypta, které jsou na těch centralizovaných burzách, tak nejsou vaše a můžete o ně den ze dne přijít. Decentralizované burzy to řeší, ale mají taky samozřejmě svoje úskalí. Jedním z nich jsou poplatky, zejména teda na Ethereu, MEV, slippage při nízké likviditě, to se zase třeba týká nějakých menších burz nebo menších protokolů, impermanent loss, bezpečnost, interoperabilita, škálování. Tak pojďme se na něco podívat. Tohle je graf vlastně gas fees na Ethereu. Je vidět, že se to hodně pohybuje nahoru dolů a není to prostě stále. Tady jenom ze včerejška jsem se díval, kolik stojí poplatky za třeba poslání USDT, 3 dolary, swap na Uniswapu, 10 dolarů. Určitě si někteří pamatujete doby, kdy se pohybové poplatky za nějaký swap třeba za 80-100 dolarů i víc. Kolik? 300? No. Takže to je tak ten problém Ethera. Tohle je MEV. Zná někdo MEV? Ví někdo, co to je? Miner Extractable Value. Jde o to, že když nějaká velká transakce přichází do mempoolu a má jít do bloku, tak ten miner nebo nějaký flashbot si toho všimne a dokáže před tu transakci ten těžař nebo ten validátor dostat nějakou svoji transakci, kde se
nakoupí ten token, který potom ta transakce, na kterou jakoby on točí, tak ona je tak objemná, že zvýší o nějaký procento tu hodnotu toho coinu a pak za ní dá zase další transakci, která jakoby tu prodá ten svůj token a vydělá na tom nějaký procento. Znáte všichni Polkadot, nebo neznáte? Tak jenom tak v kostce. Doktor Gavin Wood, spoluzakladatel Ethera a autor programovacího jazyka Solidity, se rozhodl vlastně v roce 2016 po DAO hacku, že založí nový projekt. A ten důvod byl takový, že na Ethereu přišlo k DAO hacku, kde se ztratilo o 60 milionů dolarů a poté ta komunita a těžaři a ti držitelé těch mincí a vývojáři tak se dohadovali, co teda s tím DAO hackem, jestli se udělá nějaký fork a vrátí se ta hodnota těch účtů před ten bod toho DAO hacku. A nemohli se dohodnout, nakonec se teda ten fork udělal, ale Gavin si uvědomil, že by bylo dobré mít už v tom protokolu udělaný nějaký mechanismus, což je vlastně ta on-chain governance, který udělá to, že řekne, no dobře, tak pojďme hlasovat a ta komunita rozhodne, jestli teda udělat ten fork nebo ne, nebo jak postupovat. Tam to nebylo a proto ten Gavin přišel s myšlenkou Polkadot. Vlastně v roce 2016 napsal white paper, založil Web3 Foundation a v roce 2017 byl token sale. Pracovalo se na tom dlouho, vlastně pracuje se doteď, ale první aukce byla až v listopadu 2021, kterou vyhrála Akala. Tak jenom něco k té architektuře, ať vlastně pochopíte, o co tady jde. Polkadot sám o sobě je takzvaný metaprotokol, relay chain, který vlastně dává logiku těm dalším specializovaným blockchainům, nazývaným parachainům, a ten jim pronajímá takzvané sloty, takže oni se připojí k Polkadotu a on jim dává logiku a taky sdílenou bezpečnost. Takže ty parachainy sami o sobě si nemusí řešit tu bezpečnost, řeší za ní Polkadot, to je velká výhoda. Vlastně i tu on-chain governance už má od prvního dne vyřešenou ten Polkadot, takže veškeré změny, které se tam dějí, se dějí bez forku, takzvané forkless upgrades, a hlasuje o nich vždycky komunita a pak jsou automaticky promítnuty do nového upgradeu. Škálování je taky jeden z problémů, který řeší Polkadot, kdy Polkadot sám o sobě měl zvládat asi 1000 transakcí za sekundu a každý z parachainů by měl taky zvládat řekněme těch 1000 transakcí, samozřejmě plus minus. A výhled je takový, že má být do budoucna až 100 parachainů, takže když každý bude umět 1000 transakcí, tak to je kolik milion transakcí za sekundu. A to se dá ještě samozřejmě nějak zvýšit. Interoperabilita, Polkadot vlastně má systém, kde ty parachainy jsou s tím relay chainem i sami mezi sebou propojeny takým kanály, které vlastně jsou taková bezpečná komunikace, nejde jenom o nějaký transfery těch tokenů, ale vlastně oni mezi sebou můžou bezpečně komunikovat, mnohem bezpečněji než jsou třeba bridges, přes které posíláte tokeny. Mosty do dalších ekosystémů, tak taky těmi se samozřejmě Polkadot zabývá, protože
co si budeme povídat, nejvíc likvidity je v Ethereu a pokud bude bridge do Ethera nějaký funkční, decentralizovaný, tak to pomůže tomu Polkadotu i vlastně Ethereu. Tak, ty výhody decentralizovaných burz na Polkadotu a Kusamě, jednak jsou to rychlejší transakce, nižší poplatky, XCM komunikace mezi parachainy, to už jsem zmiňoval, inovativní přístup, vlastně každý parachain je specializovaný blockchain a sám o sobě toho mám víc možností, než jenom smart contract na Ethereum nebo na nějaké smart contract platformě. Jaké možnosti, to si řekneme ještě za chvilku, k tomu se dostaneme. Jedním z nich je třeba tokenomika na míru, vlastní přístup k transakčním poplatkům. Může to znamenat, že nějaký parachain má, se rozhodne, že jakýkoliv token, který je vlastně na tom parachainu, si můžete zvolit, že bude na platbu poplatku na tom parachainu. Takže parachainy jako Akala nebo Hydra DX už to mají implementované a vy nemusíte mít ani ten jejich nativní token, ale můžete si zvolit třeba USDT jako token na poplatky. Takže. A každý z těch parachainů má taky svoji vlastní governance. Tak, jaký máme typy DEXů na Polkadotu a Kusamě? Ještě teda jsem nezmínil Kusama, proč o ní pořád mluvím. Kusama je vlastně takový, říká se tomu Canary Network, kanárská síť, taková testovací síť pro Polkadot, kde se veškeré funkce, které mají přijít jednou na Polkadot, tak se testují napřed na Kusamě, aby se zjistilo, jestli je to dobrý nápad, nebo jestli jsou tam nějaké problémy u toho se vyskytnou a potom až se promítnou na tom Polkadot. Takže když přišla třeba nová verze on-chain governance, tak se nasadila na Kusamě a teď se chystá už i na Polkadot. Tak proto ta Kusama. Takže jsou tři typy DEXů. První jsou ty samostatné parachainy, které jsou určené vyložení na to, že jsou decentralizovaná burza. Takže je to třeba ta Hydra DX, Mangata. Potom dalším typem jsou decentralizované aplikace na smart contract parachainech. A třetí jsou DEX agregátory. Vlastně ten agregátor máme Zenlink, ty parachainy, některé budu tady zmiňovat konkrétně, Mangata, Hydra DX, Basilisk, Equilibrium, Polkadex, ty taky patří mezi ty typy. A ty decentralizované aplikace jsou ArtSwap, který běží na Astaru, což je taková hlavní L1 na pro Japonsko, a jejich zakladatel Sota, tak je vlastně jedná i s japonskou vládou o propojenosti blockchainu a vlády a podniků a Star sám o sobě má partnerství už asi se 4 nejvýznamnějšíma firmama v Japonsku od Sony. Tak Stellaswap, o těch taky budu mluvit, Solarbeam, oba dva jsou na Moonbeamu. Moonbeam je taková, dalo by se říct, L2 Ethera, protože je to EVM kompatibilní blockchain. A pak je tady Interlay, respektive Kintsugi a Pablo Dex, o těch taky něco málo řeknu. Tak začnu tou Mangatou. Mangata přišla s celkem inovativním řešením konsenzu, kde většina projektů teď používá proof of stake, ale Mangata přišla na to, že budou používat proof of liquidity, což vlastně znamená oproti proof of stake, kde čím víc tokenů se stakeuje, tím méně těch tokenů je pak volných k uzamykání do liquidity poolů.
Takže čím, když stakeuje 80% tokenů, tak máte jenom 20%, který můžete pak zamknout do nějaké likvidity a třeba farmařit. Ale Mangata se rozhodla, že vy stakeujete ty liquidity půly, nebo ty vaše alokace a právě tím zabezpečujete tu síť, ne tím stakem, že stakeujete ten DOT, nebo já nevím, nějaký jeden token, ale že stakeujete třeba na Mangátě X, což je burza na Kusamě, tak tam stakeujete třeba liquidity pool MGX Kusama. Jo? Takže jsou to jakoby, zamknete dva páry do liquidity pool a ty stakeujete. Tak ochrana proti MEV, o kterém jsem tady mluvil, front running a sandwich attacks. To je jak jsem říkal. Do mempoolu Alice chce dát nějakou transakci, hodně velkou, a ten miner se rozhodne, že před tu Alici dá svoji transakci, řekněme, Alice chce nakoupit Ethereum za $1,000,000 a pohla by kurzem o 2% na té konkrétní burze. No a ten miner, když dá nákupní příkaz před Alici a pak prodejní za Alici, tak vlastně v jednom bloku vydělal 2%. Ten problém se vyskytuje čím dál víc, hlavně právě na Ethereu a Mangata s tím, nevím, jak moc je to čitelný, ale Mangata s tím poradila tak, že vlastně ten zápis té transakce, toho swapu, rozděluje do dvou částí. Ten první je, že ten první validátor dá ty transakce do bloku a ten druhý validátor v tom dalším kroku zamixuje ty transakce, takže není možné, aby si vybral, kterou transakci dá jako první, kterou jako druhou, kterou jako třetí. A navíc je tam i nemožné ty transakce třeba nepovolit nějakou z těch transakcí, což by taky mohl udělat, aby až v dalším bloku prošla ta nějaká transakce, kterou nechce, aby si tam mohl třeba dát tu svou transakci a ta velká by byla až v tom dalším bloku. Takže takovýmhle způsobem to vyřešila Mangata. Gasless transakce, díky mechanismu smart locking, vlastně u Ethera platíte za každou transakci, za každý swap, nějaký poplatek, nějaký gas fee a čím víc se ta síť používá, tím vyšší poplatky platíte. Když chcete teď hned udělat tu transakci, tak vlastně soutěžíte s těmi dalšíma traderama, kdo vměstná tu transakci do toho mempoolu, aby prostě prošla co nejdřív. A ta cena se prostě zvyšuje, čím víc je těch transakcí a těch traderů, kteří chtějí tradovat. Mangata má pevné fee 0,3% za trade, takže tam odpadá nějaká ta soutěž zvyšování těch poplatků za ty transakce, když je třeba by byla síť na píku, tak to tam není. Další věc, která je hodně zajímavá, je Ethereum DOT nativní pool. Mangata celkem nedávno přišla konceptem, zatím to ještě není aplikované, ale s konceptem L2 rollupu na Ethereu s vlastními decentralizovanými sequencers, což jsou vlastně validátoři. A tady tenhle pool bude mít vlastně ty dva tokeny, DOT bude sedět na té Mangátě, což je parachain Polkadot, a to Ethereum bude na rollupu Etherea a budou zároveň v půlu jednom, v půlu likvidity na té Mangátě. Takže vy vlastně, když budete chtít, máte, nevím, 100 DOT a řeknete si, chtěl bych Etherea
a chci si to vyměnit, tak můžete jít na nějakou burzu, kde je DOT a třeba Ethereum, které je tam přeneseno třeba z Wormhole nebo z nějakého jiného bridge. A pak musíte přes ten bridge to poslat na to Ethereum síť. Což vlastně každý bridge má jako problém s tím, že je hodně často bývají hacknuté, i ten Wormhole, Nomad, je spousta bridgeů, který byla v minulosti hacknutá. Takže tohle je taková vlastně bezpečná cesta, jak si ten DOT přeměnit na té Ethereum síti. Zatím ještě to teda není implementováno, ale je to, už to mají vymyšlené. Tak, potom je tady HydraDX, to je jeden vlastně z největších DEXů aktuálně na Polkadot. Dělá na něm tým, československý tým, vlastně i z další mezinárodní účastí, ale ten základ je z Československa. TVL kolem 10 milionů, není to moc, ale v tom Polkadot ekosystému je to celkem hodně a neustále to roste. Ti přišli na koncept takzvaného Omnipoolu, kde vlastně oproti standardním decentralizovaným burzám, kde třeba typu Uniswap, kde zamknete do půlu třeba Ethereum a USDC. Pak máte další půl, tam zamknete Ethereum a DAI. A těch půlů máte třeba několik desítek, stovek, záleží na to, jaká je to burza. A ta likvidita se vám roztříští. A když máte 1000 půlů a máte 1000 Etherů dohromady, tak každým půlu je třeba jenom jeden a nějaký ty USDC nebo ten další coin. A čím menší je půl, tím vyšší je slippage při tradingu. Takže když je ta likvidita roztříštěná, tak vy vlastně děláte neefektivní trady, protože ta slippage vám sežere třeba 2-3%, když je to velký trade. Balancer, ten přišel na to, že ten dal do půlu 8 tokenů, a takže tam už je vlastně ta roztříštěnost menší, a HydraDX přišla na to, že dá do půlu vlastně všechny tokeny, který má na tom svým blockchainu. Takže to je, tím mají jeden velký půl, ve kterém jsou všechny tokeny. A měl by to být vlastně taková ultimátní zbraň proti té slippage a hlavní efektivní k využití té centralizované burzy. Single-sided likvidita, ta je s tím spojená, vlastně u klasických decentralizovaných burz vkládáte do toho liquidity poolu vždycky dva tokeny, USDC a Ether třeba. U té Hydry vkládáte vždycky jenom jeden token, takže třeba DOT nebo DAI, wrapovaný Ether tam je, začínají tam přibývat tokeny z Polkadot parachainů, takže za chvilku by to mělo být takový hub pro ty tradování tokenů, které jsou na Polkadotu. Potom Hydra přišla ještě s další inovací, kterou je OTC Trading Desk, což je vlastně over-the-counter trading, kde vy chcete zobchodovat třeba tady ten první příklad. Máte wrapovaný BTC a chcete za ně Hydra token, HydraDX, ale je tam třeba je třeba malá likvidita, nebo je to moc velký objem prostředků, anebo zrovna třeba ten trh se pohybuje někde, kde vy nechcete. Takže vy si tam dáte tu nabídku a čekáte, až někdo ji zobchoduje třeba částečně nebo celou. Takže takhle to funguje. Takhle vypadá to UI Hydry. Je tam vlastně nějaký graf vlevo a vpravo je ty tokeny, které tradujete.
Jak jsem zmínil, poplatky v jakékoliv kryptoměně, takže tam na Hydře si můžete nastavit, že chcete DAI třeba na poplatky, nebo ten HIDX token, ten je defaultně. A potom chystají další ještě vylepšení DCA, což je nějaký třeba nákup dollar cost averaging každý týden, každý měsíc. Staking HDX tokenu a pak také lending a borrowing. Basilisk, to je od stejného týmu, který běží na Kusamě. Původně to měl být jen takový testovací svět pro Hydra DX protokol, ale vyvinula se z něj vlastně samostatná decentralizovaná burza na Kusamě, která má sice relativně nízkou likviditu, ale docela dobré možnosti pro farmaření s odměnami 20-80% a jsou navázaný právě na délku toho, jak dlouho tam tradujete nebo držíte tu likviditu na té farmě. Takže čím díl já budu držet tu pozici, tak tím víc procent dostanu za to APR. Takže když tam mám týden, tak mám třeba 40%, za dva měsíce mám 75% třeba. Jo, takže čím díl to držíte, tím větší máte procento, což si myslím je docela dobrá feature. Stellaswap je první DEX, který byl na Moonbeam Network a vlastně první DEX, který byl venku na Polkadotu. Běží už od začátku roku 2022, má největší TVL, těsně teda před Hydrou, 37 milionů je na Pulsar, což vám za chvilku řeknu, co je. A kromě klasického providingu liquidity a farmaření nabízí nějaký features, jako třeba ZEP, což je klik na jedno, teda farmaření na jeden klik. Právě ten Pulsar, což je koncentrovaná likvidita typu Uniswap V3. Znáte někdo Uniswap V3? Obchoduje někdo na Uniswapu V3? A pak ještě cross-chain swap. Cross-chain swap je vlastně jednoduchý swap, kde si můžu vytradovat tokeny z různých blockchainů, třeba z Ethereum, vemu Ether z Ethereum a chci Glimmery na Moonbeamu, tak během jedné transakce nebo jednoho kliku to můžu tady zobchodovat na tom Stellaswapu. Ten ZEP, to je vlastně na jeden klik dokážu zamknout dva tokeny. Jo? Vyberu si, že třeba mám Glimmery, ale nemám Ethery, ale chtěl bych tu farmu. Tak normálně bych to dělal tak, že si musím koupit 50% těch Etherů a pak to teda druhým krokem nějak zamykat. Tady vám to ten krok ušetří. Je to teda spoplatněno 0,5%, ale zase to ušetří čas. Tady je ten Pulsar, což vlastně je to stejný, co znáte z V3 Uniswapu. Vy si můžete oproti standardní poskytování likvidity, kdy vy se vložíte do toho půlu dva tokeny a na celou jejich škálu tradingu prostě poskytujete likviditu, tak vy si vyberete jenom nějaký range, který vy budete poskytovat tu likviditu v něm. Můžete být třeba trošku agresivnější a snížit si ten range, což znamená i vyšší efektivitu při tom poskytování likvidity. Na druhou stranu, když vám to vyletí mimo ten range, tak vy v ten moment tu likviditu neposkytujete. Takže je to na zvážení každého tradera, co jestli volí vyšší míru rizika, a nebo radši stability a dá si tam range prostě větší, ale má z toho jako nižší ten poplatek. Pablo DEX je jeden z takých menších DEXů na Kusamě. Je to na parachainu Picasa, který je vlastně kanárskou sítí od Composable. A ti se rozhodli využít technologie IBC, Interblockchain Communication a CosmWASM, a dělají vlastně most z Polkadotu a Kusami do kosmosu.
a do budoucna i do Ethereu a Neeru. A právě už teď udělali na Kusamě první liquidity pool mezi Polkadotem, Dotem a Kusamou, tokenem, ať ještě není funkční bridge oficiální mezi Polkadot a Kusama relay chainy. Takže ti jdou na to trošku jinak. Myslím si, že propojení toho Kosmos a Polkadot světa může ty uživatele jenom ti z toho budou podle mě jenom benefitovat, protože potom budete moct tradovat Atom vlastně na parachainu Polkadotu, poskytovat likviditu s Atomem v páru s Dotem třeba. Takže si myslím, že taky docela zajímavý projekt. Interlay Kintsugi. Interlay je vlastně projekt, který se zaměřil na decentralizovaný Bitcoin. Možná znáte některé další Bitcoin, web Bitcoin projekty, které ale nejsou tak decentralizovaný, řeší ten web nějakým multisigem většinou, v lepším případě, ale ten Interlay se rozhodl nějakou cestou jakýchsi vaults, což jsou prostě místa, kde se uzamknou nějaký kolaterál a potom ten operátor toho vaultu může vymintovat si ten InterBTC token. A když vlastně on kryje tím svým kolaterálem, že ten IBTC, který se vymintoval. Takže je to takový zajímavý projekt, když tak, kdybyste chtěli, tak pak tam mám nějaký kontakt, vám můžu poslat nějaký další informace k tomu. No a ti rozjeli právě i vlastní liquidity pooly, právě zatím na té Kusamě, na tom Kintsugi, kdy vy můžete farmařit svůj tady je to KBTC z USDT za třeba nějakých 30%. Takže to je farmaření Bitcoinu. No. Jo, tady je, dokonce spustili i lending, vy můžete si půjčit Bitcoin, anebo ho naopak za 0,63% si uzamknout svůj Bitcoin na lending. Zenlink je agregátor DEXů a podporuje 4 parachainy aktuálně Astar, Bifrost, Moonbeam a Moonriver. A je to protokol sdílené likvidity, má vlastní limit orders a možnost farmaření. A jde o to, že na jednom UI můžete vlastně si připojit postupně jakýkoliv parachain a tradovat tam ty tokeny, které jsou na tom parachainu. Takže když si připojím zrovna Astar, tak můžu tradovat Astar z USDC nebo Astar s Dotem. Když připojím Moonbeam, tak můžu tradovat ten Glimmer token plus nějaký další tokeny, které jsou na tom. Takže to je cesta, kterou se vydal ten Zenlink. A pak ještě teda mám tady jeden bonus. Celkem nedávno, před asi 2 týdny, se hlasovalo, jestli má Uniswap jít na Moonbeam a tedy na Polkadot, a bylo to odhlasováno, že tam teda půjde. Tohle už sice bylo jednou odhlasováno a ten Uniswap nebo ty tokeny tam měly být přes Nomad Bridge, který byl ale mezi tím hacknut, tak se to celé pozastavilo a teď se rozhodli, že to teda udělají znovu a bude to přes Wormhole. A již brzy teda Uniswap na Moonbeamu a tedy na Polkadotu. Tak jenom závěrem. Polkadot vlastně v těch dexech odráží
ty výhody, které vlastně on poskytuje a ty parachainy poskytují, jak už jsem mluvil, třeba ty nízké poplatky, vyšší škálovatelnost. Některé ty parachainy, jako třeba Mangata, mají ochranu před MEV, jiný mají třeba možnost poplatku v libovolném coinu, nebo ten Omnipool na té hydře. Takže tady jsou nějaké kontakty, máme vlastně webovky a hlavně aktivní jsme na Twitteru a ještě tady ten QR kód to Zili, tak to jsme založili teď nově, to je platforma pro komunity, kde vy plníte nějaké úkoly, já nevím, připojit se k Twitteru toho projektu a dostáváte za to nějaký experience body a potom je nějaká soutěž o tokeny a kdo má prostě v žebříčku nejvíc těch bodů, tak dostane jako odměnu. Takže je to taková jakoby soutěživá možnost, jak získat nějaký tokeny, tak teď jsme tam založili jsme tu komunitu a někdy během pár dnů nebo týdnů spustíme i vlastně nějakou soutěž o doty, že třeba budou tam úkoly jako stakeovat určitý množství dotů nebo zamknout něco, hlasovat v governance a podobně. Tak máte nějaký dotazy? Nebo zajímá vás nějaký projekt víc, ještě máme pár minut, teda z těch, co jsem tam jmenoval, nějak víc do hloubky, nebo? Obchoduje tady někdo na nějaký burze na Polkadotu? Zatím ne? Trošku? Tak jo, tak jestli nemáte dotazy, tak díky za pozornost a jak jsem říkal, tady můžete nás kontaktovat třeba na Twitteru. Tak jo, děkuju.